V roce 1944, tedy uprostřed války, jsem do levé ruky dostal otravu krve. Teda nebyl antibiotika ani penicilin ještě, takže otevřeli mi na dvou místech chirurgický ruku a dali drenáže na odvod hnisu. No a toto trvalo zhruba dva měsíce jsem vydržel takhle. To jsem každý týden musel chodit cvičit panu doktorovi, protože dreny zarůstaly a musel se odvádět hnis, takže nebylo to nic příjemného. No, ale pokračovala infekce a už se mi tvořily červené pruhy až k lokti. Tak ošetřující lékař nás poslal do nemocnice na chirurgii, no a tam maminka vyslechla ortel, ruka musí po loket pryč, musí být amputována. Takže maminka, to se nechtělo ani domů, jak to řekne doma. Takže stavila se, jako vždy, v kostele v Kroměříži u svatého Jana, kde jsem byl pokřtěn. A tam několik hodin klečela a tam v ní dozrálo rozhodnutí, že jestli si mi chce buď vzít, ať si mě vezme, ale že ze mě brzáka vyrábět nebude. No, doma to ani neřekla, co vyslechla v nemocnici a dále usínala s hlavou na mé peřině v kleče u mojí postele. No a asi po necelém týdnu potom, jak se stavila v tom kostele a kde rozhodla, že ať si mě Bůh vezme, se mi zbudil ve dvě hodiny v noci a když ona říkala, že v první chvíli si myslela, že umírám asi, že už to došlo k srdci, že asi umírám. A když se podívala, že jsem nebyl ani spocený, ani jsem neměl horečku a že řekl jsem mi ty kouzelná slova, že mám hlad. No. No a druhý den ráno jsme šli k panu doktorovi, který odbalil ruku, konečně si pačul a tam jako věřící člověk řekl, tak tohle je zázrak, tohle jsem ještě neviděl. Červené pruhy, které se tahaly k lokty, byly pryč, nic nevytékal, tak mi jenom odstranil ty dreny. Jo? A říkal, to už se zacelí dobře, je to v pořádku. No a jenom vyzvídal po mamince, co mi dávala jíst, čím mi to obkladala a tak dále, jestli nějaké léky nedostala, nebo když řekla, že ne, tak říkala, tak to je opravdový zázrak. No ale jak se stal tento zázrak, jsem se dozvěděl až o 8 let později. V roce 52 moje sestra Lida onemocněla TBC. Starší si pamatuju, že to byla vlastně v té době smrtelná nemoc. Řešilo se to jedině tím, že napadená část plic se chirurgicky odstranila, aby nepokračovalo dál, ale bylo to takové, nebylo to jisté. Kdyby dostala pokračovalo to dále, tak neměl šanci takový ten. Ona jako 20 letá jistě, že se tomu bránila, takže říkala, že ne, že nepůjde na tu operaci. No a maminka hledala pomoc všade možně a v té době se dozvěděla o Aničce. No pochopitelně rychle se za ní vydala a nemusela nic vykládat, jak tam dojela. Anička, i když ji viděla poprvé, říkala jí mámo, nevím, jestli vztahem k té sestře moji jako lidě, že je máma, ale ona ji potom nazývala i potom, vzala si ji jako mámu, i když byla moje maminka o 3 roky mladší než Anička. Jo? Ale pořád ji říkala mámo. No říkala, já bych vzala nemoc jako lidušky na sebe, ale přes hradbu strachu její jako se k ní nemohu přiblížit. To byla velice zajímavá slova. Na tím jsme hodně dlouho potom uvažovali, že co zapříčinuje strach třeba, když se bojíme něčeho a modlíme se všechno možné, musíme všechno odevzdat do rukou Boží. A
jednou v noci, jako Edita už ležela na plícním, to už s ní bylo opravdu zlé, už začala chrlit krev, jako, a v noci jednou slyšela, jak se sestry baví na chodbě, že pan prima říká, že má 6 týdnů života před sebou jenom. No, vtedy jako se přestala bát, jen vzpomínala, co, že mamince způsobí bolest. No, když asi po týdnu poslal pan primář na rentgen, která se snímkovalo, nerentgenovalo tak moc, jak to přinesla ten snímek, tak to hodil na stůl a říká, to není váš snímek, běžte znova, ať vás tam. Když přinesla druhý snímek a bylo to to samé, tak jako pevný ateista říkal, tak tohle je zázrak, to ale jsem taky ještě neviděl. Po dírách v picích, jak říkal, není ani památky. Tak to byl další. Ale pak přišla zpráva z Duvence, že Anička téměř týden umírala, že chrlila krev a že skoro týden umírala. No a od té doby jsme jako kontaktovali s Aničkou a jedné z těch návštěv potom jsem mohl navštívit Aničku a já. Stalo se to, asi to byl osud nebo něco, protože měl je tatínek s mojí maminkou, s Aničkou, protože vždycky jsme Aničce tam vezli nějaké živobytí, protože jsme měli velkou hospodárku, jak se u nás říkalo. Měli jsme hodně slepic, kůřat, kačen a tak dále, takže maminka nabalila plný kufr toho, až to nemohla utáhnout. Pak napekla, otec byl pekař, pekařský mistr, takže krabici koláčů a jeli jsme. No a přijeli jsme do Dubence a ta její maminka, která už byla v té hodně stará a nemocná, říkala, mluvte potichu, Anička měla těžkou noc. Tak jsme jako jenom šeptali a maminka vykládala na stůl ty kuřata, kačeny a nevím co všecko. A u Aničky byly stáhnuté rolety nebo žaluzie, nebo co tam měli v té hra, tam bylo čero. A byla jenom taková škvírka ve dveřích a z vedlejška se najednou ozvalo. To je, mámo, to je křídel, to je křídel. Reagovala na to, že ty kuřata a tak dále, že mají ještě křídla a tak dále. Tak jsme tam hned šli a tehdy jsem uviděl poprvé Aničku. No, ona, akorát jsem byl v šoku, protože jako 12 lety jsem se pořád nemohl, v té televize ještě neexistovalo, že by to někdo natáčel. No, jak mohla Anička ze svého místa, kde ležela, absolutně nemohla to vidět, co se tam děje v kuchyni. No a tedy jsem jako zažil celý ten krásný, ale je to popsáno, takže o tom se nebudu zmiňovat. Ale chtěl bych vzpomenout, jako některé vlastně všechno u nás, jako moje maminka byla srdcem, mozkem celé naší rodiny. Byla úžasně věřící, takže chtěl bych taky vzpomenout na ní. Nejen, že mi dala život, ale i zasela semínko víry. Maminka komunikovala s Aničkou nejen jako za života. K nám chodilo spoustu kněží v 50. letech, kdy jako to nebylo zrovna. Bydeli jsme v psychiatrické léčebně, abych to upozornil. Estebáci k nám měli strach chodit jako do psychiny, tak jsme měli jako reálnou svobodu na tohle věci. Proto k nám chodili a scházeli se hodně kněží. A maminka je doporučovala nebo domlouvala jim schůzku k Aničce. No a taky k nám jako jednou po prázdninách nám přijeli 2 kluci na prázdniny. To bylo v roce asi 52. A Anička jako už komunikovala s maminkou. Maminka ji brala, jako by byla další člen domácnosti. Byli u nás 2 kluci na prázdninách a teď maminka rozdívala oběd a z ničeho nic se
rozletěly dvířka od kredence, ale takovou silou, že, a to šlo těžko otvírat jinak jako to, rozletěly se, až ten jeden kluk vyskočí, říká, u vás straší a u vás nejsem. A maminka klidně řekla, vítej, Aničko. Jo. No a jak tam asi za 14 dní jela, tak říká, Aničko, co jsi chtěla? A říká, to tak vonělo. Jo? Co pak jste to měli? A maminka říká, svíčkovou na smetaně. Tak jak tam měla příště, tak jí to dala do hrnečku a zavesla jí to. Jo? A dlouho po smrti Aničky maminka už byla vdova, měla, téměř neviděla, téměř neslyšela, ale denně chodila do kostela. A jednou, už bylo to v zimě, už byla oblečená, hleda, nemohla najít klíče. To byla všeobecně taková věc, když vždycky hledala klíče. Až prohledala všechny kabelky, kapsy a tak dále, tak zůstala stát v té předsíni a říkala, tož Aničko, pomoz mi přece. A z předsíňové stěny, kde byly hačky na, jak se věšejí kabáty, tam byla půlmetrová lžice na obouvání. A ta, upozorují, že tam nebyl žádný průva nebo nic. Ta spadla, bylo to kovová, byla těžká, přímo do kozačky. Jak maminka vytahovala tu lžici, tak ta viděla ty klíče. Jo? Maminka řekla nám díky, Aničko, a šla do kostela. No. Tak maminka věděla, že pro blahořečení Aničky bude třeba kvalitní a dobrý životopis. Proto požádala svého bratra Jana Rohla, který byl spíš na Ostravsku znám jako spisovatel. Jmenoval se Jan Rohel, tak požádala, jestli by to napsal, ten životopis. Samozřejmě napsal ten životopis, byl kvalitní a jediný výtisk, který měla moje sestra, která ji nechtěla dávat z ruky, měla u sebe a vždycky přátel mi to přečetla nebo něco tak dále. Obratil se na ní jednou jeden muž, že usiluje o blahořečení Aničky, jestli nemá životopis. Ta byla ráda, že někdo se zajímá tady o to, tak mu to poslala. Když to žádala zpět po nějakém čase, slehla se potom zem. Jo? Jediný bytí, co jsme měli, obratili jsme se na celou rodinu, jestli oni nemají. No, opravdu se potom slehla zem. Já si z toho pamatuju jenom takové, co mě jako vtedy udivilo, na podrobnosti ne. Bylo to takový strojem psaný jenom. Takové dvě zajímavé věci, o kterých se neslyšel nikde mluvit. Anička dvakrát prožila prakticky klinickou smrt. Ne při, jak brala nemoci druhý, ale jak byla malá ještě. Oni chodili, jako rodiče ji vozili po různých klinikách, nemocnicích a jednou přišli na nějakou tu kliniku a nemohli přijít na to, protože říkali, že pateři v pořádku, všechno je v pořádku, že to musí být nějaký v mozku, nějaký blok, kdy ona jako nemůže chodit. Tak z toho důvodu ji položili na postel a zasypávali ji polštářkama tak dlouho, až nemohla dýchat. Domění, že ona se posadí nebo jako zkrátka, že se bude chtít zachránit. Pochopitelně byla pod lékařským dohledem, tak ji nenechali udusit, tak ji jako vyhrabali a přinutili. Jako. Pak ji dali do velké vany a napouštěli vodu, něco podobného. Až se zasrkla vodou, že se neposadila, tak věděli, že je to skutečnost, že to nehraje. No a takhle to jsou jediné věci, které si pamatuju z toho. Já věřím, že ještě se najde ten život, protože nejméně 6-7 vytisků bylo. Věřím, že se najde. A protože Jan Rohel, ten spisovatel, měl takový zážitek z toho, že napsal si poznámky z toho a on jako spisovatel sbíral lidové písně, zkazky různé a tak dále, tak z těch poznámek, co si udělal u Aničky, sepsal takovou jako zprávy z té cesty, kde se nejednal už jenom o životopis,
a napsal si takovou, a to se naštěstí našlo v jeho jedné knižce a jeho syn, protože myslel, že to je to, co já tak hledám, mi to poslal, takže mám to, jak chce v roce 52 nebo 53, to není tam úplně přesně jasné, co jako, je to velice zajímavé, akorát škoda, že on v té době už byl dost hlídaný estebákama, a Anička v podstatě taky, takže tam změnil jména, a proto je tam takové nesrozumitelné pro toho, kdo neví, o co se jedná. Já jsem to tady poslal Simonce, takže potom to tady bude uložené v archivech tady sdružení. Tak. No a protože na náhody nevěřím, absolutně ne, že neříkám, že by se nemohli jednou za život nějaká náhoda stát, ale že by se stávali tak pravidelně nebo tak dále, ať už kladně nebo za pohledem slova smyslu. Takže některých z těch zajímavých náhod vám řeknu, i když já na náhody nevěřím. V poslední letech jsme jezdili do Klášterce na hrob Aničky autem. Jezdila s námi i sestra, ale to už je, říkám, to už je tak před 10 lety, tak zhruba. Jezdila sestra Lida a vždycky se na to těšila. A den před odjezdem jsme byli dohodnuti, co a jak, kdy vyrazíme a všechno, tak si šla ještě něco koupit na cestu. A jak se vracela domů, tak na první schodě se jí zatočila hlava, spadla na hranu schodu, otřes mozku a několik stehů na hlavě a z cesty k Aničce nebylo nic, nebo k hrobu Aničky nebylo nic. Jo? Druhý rok jsme se, to už náma nejela, to už měla strach a od té doby začínala mít různé závratě a tak dále. Druhý rok jsme jeli tady a máme ve zvyku, jak jedeme na delší cestu, nejenom do obchodu, tak se po cestě modlíme růženec. Tak vyšlo na to na několik růženců, protože to je 200 kilometrů. Tak tady jsme dojeli celkem dobře, atmosféra fajn, přáteli jsme se jako sešli, pokecali trochu. A zpátky jsme jeli a vykladali si dojmy. Cesta ubíhala taky dobře, celkem jsme se kdo co s kým mluvil, o co se jednalo a tak dále. Někde za Olomoucí, už na dálnici na Ostravu, tam byla svedena cesta do jednoho pruhu jako a omezena cesta na 60 km v hodině. Tedy jsem řídil já ještě, musím upozornit. A i když 60 tam byla stanovena, tak tam byl takový štrudl aut, že se nedalo jet ani tou 60. Chtěli jsme jet doslova krokem a z ničeho nic. Jo? Jezdím víc jak 50 let, takže už mám nějaké ty zkušenosti. Mí předek auta skoro o metr ustřelil doprava, dodnes nevím, čím to bylo, nebyla tam skvrna olejová, nebylo tam vůbec nic. A pravé kolo mi do toho rigolku, jak odvodňoval si rigol, podjel cest, tak tam mi... A nemohl jsem to doslova vyrvat volant, aby se vrátil zpátky na cestu, takže celou tu dobu mi škrkalo auto bokem po svodidlech. Jo? Tak jelikož jsme dojeli celkem, auto nebylo celkem, aspoň jsem vzal, že nebylo nic, ale jak jsme vylezl ven, tak zjistil jsem, že to je hrozný. V servisu řekli, no, tohle se tak každému nepodaří. Od předního světla, celý bok i zadní světlo, všecko musí být nové, takže faktura něco málo přes 100 000 korun. Jak jsem šel ze servisu, tak říkám, oj, jejda. Tak jsem se říkal, Aničko, že si nás neuhlídala, není to málo. Jaké bylo moje překvapení, když došlo k placení, tak celou tuto částku, téměř celou tuto částku, pokryla pojistka. Takže jsme zaplatili pár drobných doslova. Jo? A navíc jsme dostali ještě auto, že jsme mohli jezdit, bo 14 dní bylo v tom.
Já říkám, to je zase Anička. Jo? Jo. No a další rok jsme nechtěli nechat nic náhodě a říkám, nepojedem autem, pojedem vlakem. Tak jsme si koupili dopředu lístky, našli jsme do České Třebové vlakem, rychlíkem, v pohodě z Ostravy. Tam jsme měli už nachystaný spoj na až tady do Klášterce. Do 9 hodin jsme tady byli, říkám, je to fajn, není problém. Zase jsem šel koupit večer před odjezdem, říkám, na cestu, zase jsem čerstvé rohlíky nebo něco. No, všechno bylo dobře. A jak jsme vycházeli ven, tak zamíkám barák. A vždycky bych se měl plastnou se tady po naprostní kapce s těma peněženku. Plastnou se nic, prohrabu všechno, nic. A pak jsem si uvědomil, že v obchodě do mě vrazil někdo vozíkem a omlouval se a něco to. A peněženku mi vzali. Jo? Vzali mi peněženku, kde jsem měl lístky, peníze, všechny doklady, jo, takže z cesty nebylo nic, jo, takže ono se říká náhody, to nesou, ale to byly po sobě takhle jdoucí roky, jo, a můžu říct, že všechno, co se týkalo Aničky, se jako, jak by to ten zlý, Anička nikdy neřekla slovo satan, ďábel, nebo tak, říká, ten zlý, vždycky to moje maminka taky tak od té doby. Jo, jak byla úplně slepá, tak třeba rozbila hrnek a vždycky říkal, a nebudu se hněvat, a ten zlý nemá radost, jo? No a takhle to bylo poslední roky, no. Teď nás vozí syn tady, takže už to snad nebude tak hrozné, jo? A ještě bych se chtěl tady zmínit o jedné věci. Chtěl bych vzpomenout na takové tři osoby, které byly osobnosti. Začal bych katechetkou, která bydlela tady na faře, Marie Staříková. Nevím, mnozí si možná zažili, která v kteroukoliv denní hodinu vzala klíče od kostela, provedla navštěvníky kostelem, zavedla k hrobu Aničky, dovedla jim říct životopis a vždycky končila slovy. Byla to jediná v naší zemi stigmatizovaná. I když mluvila vždycky pravdu, v tomhle se mýlila. Dvakrát jsem viděl pořad s názvem Stigmata na ČT2. Bohužel to dávali vždycky pozdě, až před půlnoci vždycky. Poprvé jsem to chytil náhodou, když jsem po nějakém filmu četoval, jestli tam je něco pěkného a viděl jsem Stigmata, tak jsem si za to začal dívat. No a mimo jiné všeobecně známé věci, co se tam, taky tam byla zmínka o Aničce, ale jenom tak krátká zpráva, ale ukazovali tam mapu České republiky, odkud byly hlášeny do Vatikánu stigmatizovaní lidé z České republiky. No a jelikož tam nebyly jako obce nebo města, odkud to byly tam jenom body vždycky, tak v Čechách byly dva, v severních Čechách a stejně tak daleko od sebe bylo v jižních Čechách dva. Což jsem byl velice překvapen. Tak jsem usoudil, že v těch Čechách může být tady Anička, že by to mohla být. A pak maminka znala taky druhou stigmatizovanou. Jo? Jmenovala se Marie Hladíková a v Upíci v severních Čechách. A to bylo tak daleko od sebe, jako na tom ty body. A stejně tak daleko bylo v jižních Čechách, ale o tom nevím vůbec nic. Takže Marie Staříková měla vždycky jako, to sice pronášela, ale my jsme znali, nebo maminka znala. A všechno. Mám potom album, kdyby se někdo chtěl podívat, mám ji tam i vyfocenou. Maminka byla pozvaná jako dobrá kuchařka, cukrářka
ona byla jako vdaná a na 50 let života zlatou svatbu oslavovali, tak maminka jí zase napekla koláče a takové věci, tak tam měli pomáhat. Takže mám z toho fotku, jo, a je i už pochovaná na místním hřbitově. A jak jsme tam jednou jeli kolem, tak jsme se stavili tam, kde byla. A ten soused, jako, jsme se jako ptali, jestli kdo tam bydlel, protože už tam nebydlí, pochopitelně. On říkal, vy myslíte tu stigmatizovanou? Takže obec o tom vůbec nevěděla, že existovala taková stigmatizovaná u nich. Ale ten soused to věděl, že ta paní byla stigmatizovaná.